V Jedličkově ústavu přivítali školní rok společně všechny děti, od prvňáčků až po středoškoláky. A ani tady nechyběly salvy smíchu a radost ze setkání. Je krásná. Zdá se mi, že to je jedna velká rodina. Určitě je to jiné, než když jde člověk do základní školy, kde děti vlastně odpovídá jejich projev věku. Mezi námi jsou i děti, které bohužel nemají to štěstí. A já si myslím, že je potřeba jim věnovat více péče, více lásky, aby byli schopni v životě samostatně obstát. Téměř 150 dětí ze základní a středních škol se seznámili s novými asistenty a učiteli a s nadšením převzali dárky, které si pro ně připravil magistrát. Hrozně se těším na keramiku. Hrozně se těšíš na keramiku. Do prvního ročníku. No, já jsem se trošku těšil, hlavně na kamarády, tam že prostě cuprový, že jsou legrační. Celkem hodně se těším na to, uvidím, jak to bude zábavný a taky mě tam naučí spoustu nových věcí. Těším se na kamarády a na celý školní rok. Tak dětem popřeju prýma učitele, prýma asistenty. Asistentům, učitelům určitě bych popřál, ať mají sílu na ten další rok, protože ty prázdniny vždycky přinesou odpočinutí, je vidět na mnoha z nich, že se do školy těší, a všem dohromady, ať tenhle rok vyjde. Všechny děti ze školy Jedličkova ústavu si slavnostní zahájení náležitě užili a nám nezbývá, než popřát jim, ať se ten nový školní rok skvěle vydaří. Johanka Hubičková, Televize Praha.